Mají si kde hrát! Mají si kde hrát! V tomhle jsem Chorvatsku. Nejmíň vadí Štěpán Bureš. Olízneš se, napiješ se a pak kousneš. Takže olízneš, napiješ se, kousneš. Olízneš, napiješ a proč to drž? Jak to chutná? Jak HDMI kabel. Dobrovolně pije. Teď to pak nechápu jako. Ty byčo, to je brego. Já to zapiju. A kam, a co se může stát, když se první den namrdáme, vole? Když se první den nenadáme, trošku přijde do situace vůbec jakoby je potřeba dělat, ale myslím si, že jo. Tak budeme atrakce dneska, kámo. Jo. Ježišmarja. Cítím pičo ten Karibik z toho kapitána. Jak mě nesou ti kraby na tu pláž, pičo, jak nesou tu loď, kámo. Dej si družstvo. A je výhoda, že k tomu nepotřebuješ ani sklínku, ani limetko, ani sůl, ani tequilu. Franto, pojď. Franto, pojď, máš úkol. A tady máš předkrm. My děláme se Zdeňkem rychlý kolečka, než holky přijdou z bazénu. Budeme stát naproti sobě a budeme si střídat flašku. Dokud nepřijdou. Ne, kámo, prohrál jsem, vole. Tak vole, po etiketu jenom kapitán, jakoby. Po kapitán. Ty píčo, jebejky. Po etiketu. No, zdraví. Je to navíc. Ne, je to výborný. Ale no, my jasně. máme třetí kolo s Frontou. Protože to už je navíc, at this point je to navíc, kámo, už je to navíc. Je to napováženo a já si tě vážím, Zdenku. Oh no, la policia. Takhle, la policia. Kámo. Rybář může být jenom jeden. Martin! Máš tu izolačku? Máš izolačku? S prázdnými rukami. S prázdnými rukami. Jak vagína. Je, Martin, už jsem rád. Čího? Ne, to je taky sladký docela. Je to, ale mě to chutná. Já jsem takový to... Čího? Cocktail guy. Ty tě můžu fotit?
Kluci z Prahy se konečně zasnoubili. Přestaň dávat své srdce někomu, kdo potřebuje mozek. Hobby horsing bude nově vyučován na základních školách. Se trefila, chce zachránit státní rozpočet a zdvojnásobit do natačce. Reaguje tak na kritiku ohledně inflace. Andrej Babiš se stává novým členem labelu Blackwood Records. Brutální bomby, Andy. Prosím to! Tohle dobrovolně pije. Piče, pak nechápu jako. 2-0, podává Štěpán. Hej Frando, prosím, já bych tě poprosila. Špatný podání. 3-0 Štěpán. 4-0 Štěpán, podává Adela. Hraješ velký tenis a já stolní. To je voda na vaření. To je voda z vaření. Jsi z města nebo co? Ty jsi z města nebo co? Jo, po stromu. Já jsem blíž. Co říkáš? No, já myslím, co říct jako. Ahoj, jmenuji se Štěpán Bureš a mým největším nepřítelem je Adela Krylová. Už jenom chvíle zbývá k tomu, abych zaútočil a bohužel budu muset vyřadit jednoho člena naší skupiny. Je to nezvládatelný. Nechal by si tohle narvat do prdele na minus 4 cm za 1 000 000 kilogramů peněz? Jakýkoliv peněz, kámo. 1 000 000 no ne. Za 1 000 000 kilogramů. Kurva, kde je ta kudla? Na jaký tvary to mám krájet, Franky, nevíš? Na dinosauříky. Já spíš do té kuchyně děláme. Vy na ty manuální práci spíš. Kamo, to vypadá šíleně. Kamo, zastavu. Hej! Čuky. Zdravíme rodiče domů a Adelka v pořádku. Živě Adela Krylová právě teď. Rogožnice. Hej, jako... Chci natáčet, že mám společně s pastem, vole. Pozdravuju domů paní Krylovou s panem Krylem. A sám jenom já. A dělají většinou střízlivá. No, je to zachráněný. No bro, boys. On je úplně vašici! Promiň. Kšaj na mě, vole. Ale ty jsem slyšet. Já jsem si dával pusu, vole. Ne? Dívej si do očí, jo? Když U vás před barákem, vole. Protože jak zase bude jenom cenzurovat to jméno. A teďka to bude ten píp. Co na to řekneš? Čo bylo 15, vole. Nebylo. Kolik, jakože třeba rok zpátky? Jo. Třeba včera. Natočím. Kámo, tak jsem asi nic horšího, že já neudělám. Nic ne, jsem mnohem horší. A ty lidi u té televize, víš co, u toho, jak se to pouštěl, že jsem to já? Nebylo to moje jméno? Mluvil o mně? Čemu chceš vidět jako jak snu? Vyberu na slepo. Já si chci vybrat. Daj na tebe. Dostavník. Hej, mně se líbí, že on si míchal ty karty, on je míchal tím kámo stylem, a že on je takhle držel a dělal toto. No, nevadí, no, jak už má životy. Ty uchlipil tady kůžu, kámo, podle mě. Jo, je pokoušel. Co byly ruky. 1 až 2 si Franta šulina. 3, 2, 1, 2. Konec, kážka duši. Dobré ráno. No. Stačí přidat mliko. Bratislava.
Já jsem Zdenka Pachále jakožto potapiči. Jakožto nevím, plavčík. Potápět jsi dobrý, ale člověk jsi na hově. Darkness make a way, and the stars don't run away. When the fire's burning blue through you, we're alive inside a flame, and the night's a brighter shade. When the fire's burning blue through you. Please let me drown. Please let me drown. When the tide pulls us away, not the one you need to save. All the lies they've come true with you. So please let me drown. Please let me drown. Tak to si kapili Tady máš startovací, jo, kultura. Tabely jsem myslel, kolik tam máš. Běž, tak. Když se potápěl u toho vreku, když jsem měl kdyby kousky toho hraku, protože mezi zubama, vždycky v tom tlaku mi to začalo pulzovat, vole. Zdení nechápu, proč si neřekl, že máš tohle prostě dřív. Si s vámi pojedu příště rok, tak si koupím ty ančovičky a ty sardinky. Že? To bylo dobrý. Airport.